Buďte zdraví, vážení a milí pamětníci do minulých, ve kterých nám hrávali pro potěšení muzikanti, co už s námi nejsou, ale které dokáže znovu a znovu oživovat jejich muzika. Ta bývá obvykle zakleta do takzvaných LPček, jestli si ještě račte pamatovat, co to bylo. Také ze starých magnetofonových pásků můžeme vyloudit tóny, které na ně nahrál učitel jazzových národů v Čechách a na Moravě, ba i v blízkém zahraničí. Pro jazzmeny z těchto končin to byl otec, kumpán, kamarád, patron, autorita, zkrátka světec. Však se také nadarmo nejmenoval Velebný a jeho talent byl pro mnohé pravým požehnáním. Na tom božím světě byl vibrafonistou, pianistou, saxofonistou, zpěvákem, skladatelem, aranžérem, dirigentem, pedagogem, badatelem v oboru cimrmanologie, hercem, spisovatelem, manželem a já nevím, co ještě. Čeho je moc, toho je příliš. To by určitě připustil i doktor Evžen Hedvábný, alias Karel Velebný, a možná, že by dodal, že vším, čím byl, musel být rád. Ale na druhou stranu to zase vůbec není jisté. No já bych s tím souhlasil a myslím si, že Karel Růžička taky. Tak je to dobře. Právě líbilo, že hrál osobitě. A myslím si, že Karel Velebný je jediný jazzman český, který měl svůj, vyloženě svůj vlastní styl, který nikoho nenapodoboval potom moc a udělal vlastně proto taky takový ty amerikanofilové, vždycky říkají, tu ten Velebný hrál divně, to ani vůbec se to nepodobalo tomu americkému jazzu. A já jsem říkal, to je právě ono, to bylo právě to bezvadný, že? My jsme se vší vervou snažili hrát divadlo a jedině on vlastně jenom byl na tom jevišti a mluvil. Hmm. Ale byl tam Karel Velebný a ne matka Žílová třeba. Byl sice převlečený za ženskou, ale to je vůbec podstata celého jeho humoru. Že on to vlastně jenom tak jako trousil a házel přes rameno ty kameňáky s tou kamennou tváří. Oni to byli spíš drahokamy, to nebyly ani kameňáky. Ale on to nebyl v žádném případě a nechtěl být herec. On byl jazzman a to byl smysl jeho života. A on vlastně vzal tu roli jenom proto, aby umožnil svý kapele SHQ, aby tady mohla po představení vždycky hrát. Já jsem měl nastoupit v 68. na vojnu a ten Kája s celou kapelou šel se nechat zaměstnat na vojnu, aby jsme byli jako kapela spolu. Jo. To prostě je zázračný, domysli to, že někdo jde na vojnu s tebou, aby ta kapela zůstala pohromadě. On se dal kvůli tobě na vojnu. On se dal, ale jako civilist. On skutečně se zasloužil o to, že víme a naši kamarádi, i teď naši žáci vlastně přebírají ty znalosti a zkušenosti, které Karel měl a který se hrozně rád dělil. No vlastně to byl jazzový Komenský, že jo, protože to byl zásada škola hrou, tu on razil celý život. Naprosto důsledně. Já si jako dneska vzpomínám na tom koncertě, jsem se ho ptal, prosím vás, můžete říct publiku, v čem to spočívá ta improvizace, jak se to vlastně dělá, jak na to. A on se tak zamyslel a teď řekl, no, to musíte mít v hlavě. Když někoho pohlbí zaživa, tak se do toho vždycky dlouhýho leta dožije. Což se stalo například v tom jazzovém vydání Švejka, jak jistě víš, který znáš, který začíná tím, že tak nám zabili Ferdinanda Havlíka a paní Glenmillerová, že ano. Když jsem nastupoval do prvního ročníku, to je v roce 51, ta Káša, jak jsme mu vždycky říkali, potom už jenom Káša, studoval si čtvrtý ročník a studoval bicí nástroje profesora Špačka, jestli se nemýlím.
A to byl takový pán okolo 50 let, jo. On mu říkal místo volební nebeský, mu říkal. No, on měl takový hlas, všichni ho napodobovali, včetně tebe asi. Kaťky, nebeský, pojď sem, ty ode mě blíž, přijď včera, jo. A jednou jsme takhle se potkali na chodbě, na tom rejdišti, jo. A Kája přišel a říkal, nechce si, já bych tě rád byl plný toho, že má první vibrafon doma. A já bych chtěl napomno, pojedu rád, samozřejmě. On tomu říkal cinkátko, protože na co měl, tak si pořídil, takový, měli to takový perleťový okraje, ten nástroj. A prostě začal mi hrát a byli jsme tam 2 hodiny, já jsem ani nedotal. A dalo mi tam jako pro další život v taneční a jazzový muzice za strašně moc, protože on mě přímo okouzlil. Nejenom osobnosti, ale hlavně tím hraním už v té době, když mu bylo vlastně hned celých 21 let. Ty konzervatoři, to potom šlo jak, ty věci? To si pamatujete určitě taky, on hrával někde u Schuberta? No, u Bradáčka. Karel hrál od baritónu až po třetí altku všechny nástroje. A vím taky, že jednou mě přitáhl v domění, že budu umět na piano, že zkrátka to do mě nějak vpadne, tak mě přitáhl k tomu Bradáčkovi, no ale tam jsem dopad šíleně. Já nezapomenu takový to jsem taky byl někde, ale to zase odbíhám. Zkrátka Kája byl element, s kterým se dobře pracovalo, dobře sedělo. Byl to kluk sportovec. To jsem s ním zažil, no hejbal, to Pepa určitě pamatuje taky. My na zájezdech přece to bylo furt. No. Byl nepřekonatelný nohejbalista, protože drtil soupeře tím, že hrál tak legrační údery, že padal pod síť normálně smíchy. Co pak to, ale Karel hrál... Nebyl rád zpátky. No, nešlo. Hrál zádíčka, kolínka. No, teď jsem to chtěl říct. Osobně jsme se setkali dost zvláštně, protože když se tvořil Ezalkve, tak scháněli kytaristu, protože Julina nějak nemohl z Brna přijet. A Karel Vejvoda mě doporučil Karlovi a Karel Vejvoda mě vlastně přivedl do Garzoniery velebného v Makarenkově ulici. Tam jsem se s Karlem seznámil, ale tam jsem vlastně přišel do toho království, který tam měl, kde vládnul vlastně jazzu tenkrát. Já už si to skoro ani nepamatuju, ale bylo to přesně v roce 1961, ve 14:20, kdy teda k nám nastoupil. Ovšem, pravda je, že původně měl hrát Jára Cimrman, ovšem on, nepohodli jsme se na jednom tónu. On měl tedy vždycky k divadlu velmi blízko, byl přímo za rohem. A Rudla Dašek to po něm vzal a jemu to bylo jedno, jestli ten tón byl dobrý nebo ne. No a od té doby samozřejmě se šel svou vlastní cestou, dokonce mu narostly fousy za tu dobu, protože tenkrát ještě žádný fousy neměl. No já si myslím, že nehraje špatně, mně se to bohužel docela líbí. Já jsem byl přece jenom takový ještě začátečník, přestože Karel de facto byl jenom o 2 roky starší, ale už přesto to byla prostě osobnost už tenkrát, který měl něco za sebou, měl náskok, měl prostě. Ale chci říct, že u Karla bylo výborný to, že nás taky vlastně podnítil k tomu, že jsme začali psát vlastně svoje věci. To je, on byl takový příklad, on měl krásnou knihu, takovou právě vázanou notovýho papíru v kůži a tam zapisoval si všechny skladby a tím mě prostě přivážil vždycky v úžas, jak to mělo všecko krásně sepsané. Právě když jsem k němu vlastně přišel na tu
takovou nějakou přehrávku, nebo když mi tam vejvoda uvedl, tak Karel rozevřel tu knihu a já jsem mu z toho hrál něco, že? Mm-hmm. Takže tím jsem byl přijat. Já vím, že ty hraješ na hodně nástrojů. Proč dáváš vibrafonu přednost? Já snad ani nevím, ale asi to bude tím, že babička paličkovala. A dědeček vibroval, že ano. Kdy jsi začal? To už je dávno. Myslím na vibrafon. No. Tak asi rok potom. Aha. Ty ovšem převážně hraješ vážnou hudbu, jazz. To si řekl velmi hezky, že převážně hraju. Ano. A zahraješ nám vlastní skladbu, že? Samozřejmě, já ani jiný skladby nehraju. Tohle bude vlastní skladba Johanna Sebastiana Bacha. Nedívá se na to, ale moc příjemně. Ne. On se nerad choval. No, je to pravda. On byl spíš chován. Chován. Tohle jsou výstupy, ke kterým komponoval vyloženě Kája muziku, protože to byl, já jsem začal dělat tyhle solové výstupy po vzoru tvým a Vavříka Rýze, který v divadle z Pejbla Hurvínka vlastně začal vizuálky, ty dechovky a ty tamburaše a tohle. Jasně. Pak to dělal Miloš Jakén, tady přítomný. Kájo, slyšíš to? Já to registruju. No a potom jsem začal dělat ty výstupy já a Kiršner říkal, když jich bude tolik, tak já na to napíšu dramatický děj, no a napsal, jmenoval se to Mnoho z Pejblova povyku pro nic, tam zadaptoval muziku starou, kterou ještě používal skupa Kája a komponoval k těmhle výstupům. Začátek drámy. Tak to jdeme, už tě zve, pohledu. To je nervák, takhle se probouzím já. Jenom, že se tak nemůžu hejbat po ránu. Tak bojo, to je po 30 letech tohle. No jo, už mi to, a hlavně, aby mi to nevypadlo z ruky. Divadlo z Pejbla a Hurvínka bylo v kariéře Karla Velebného významnou štací. Vždyť také podle Spejblů pojmenoval kapelu, se kterou hrál vlastně až do konce života. Nějak jsme se potkali a slovo dalo slovo. On nám řekl, že odešel od Krautgartnera, že nemá kam jít nikde, kde by hrál a že by chtěl udělat malou kapelu. Samozřejmě my, jeho dávní fandové, jsme zaržáli, řekli jsme, zkusíme to. Panička Skupová byla ředitelka tehdy, samozřejmě, že to byla generace úplně jiná, leč nám se podařilo ji přemluvit tak, že skutečně potom od nové sezóny, myslím, že to byl rok 62, Rome, to už je let, nastoupil SHKV a samozřejmě s tím názvem SHKV, s tím přišel Kája Velebný. Ano. Což nás nesmírně samozřejmě potěšilo. Jseš dobrý, že si to ještě pamatuješ tady. Dobrý. Hlavně tu muziku, protože ta je geniální Velebnýho. Oni nahrávali pro rádio a první koncert samostatný jako SHKV měli ve starý plzeňský Alfě. A ten koncert konferoval Miloš Kiršner. Pak byl, samozřejmě hráli k představení, normálně scénickou muziku, a pak byl koncert v Praze, v divadle na Vinohradech, u hasičů dneska. A ten zase konferoval Miloš Kiršner. Ten musíš říct, tam... v divadle na Vinohradech... Kde byl v divadle z Pejbla Hurvínka, ano. Se lidi nedomnívali, že to bylo... Tam, co je dneska divadlo u hasičů. Tak. A tam byl koncert tak neuvěřitelně navštíven, tam skutečně, jak se říká, byl od Bacha až po Vlacha v hledišti všichni.
Vedle toho, že dělali své koncerty, jsme tehdy chystali Amorosiádu. To byly takové vizuální scénky, propojené dialogy z Pejbla a Hudvinka, kde ovšem hrála kapela taky na scéně. A tam vznikla právě ta loutka, kterou teď jste viděli jako marionetu, tak ta loutka původně byla voděná systémem Černého divadla, kdy hrál Kája na vibrafon a přestal hrát a vibrafon pokračoval. Mm-hmm. A on se otočil a viděl vlastně sebe jako toho dublera, který tam hraje na vibrafon. Tak samozřejmě k tomu vzal saxofon, začal k tomu hrát na saxofon, leč najednou se ozval dvojhlas, druhý hlas k tomu. Kája se otočí a samozřejmě ta loutka už vyměnila zase ten vibrafon. A jestli pak víte, kdo toho Káju Velebného hrál, no, hádejte, můžete třikrát. Kdo ho vodil? No já. Kájo, rytmus. Nezrychlovat. Nezrychlovat. Tak jsem si zahrál i Káju Velebného. A poenta byla, že tenhleta loutka toho Káji mu dala kytici živému Karlu Velebnému do toho saxofonu. Je to 12 let, co Kája zemřel. Budeme se tomu smát? No tak jako už teď můžeme trochu, jako, že on se usmívá taky nad náma teď. On by nás byl naštvaný, kdyby jsme byli smutní. Nicméně, když jsme mu hrali na pohřbu, tak jsem teda moc veselý nebyl. A hráli jsme mu jeho oblíbenou píseň, Když nám v bytě bouchne plyn. Neboli Bye Bye Blackbird, že jo? No, když bytě bouchne plyn, já nevím, kdo to napsal ty slova, nevím toho náhodou od Karla. Karel, ne? Přímo. Jo, když to nám bytě bouchne plyn, tak je to velká ráda. Bye Bye Blackbird. Pak je ten, že když to kdykoliv hraju, tak si na něj vzpomenu. No a když to je ještě takový verze Suchýho, Kolem okna černý pták, nebo tak. Jo, ale to už je takový moc seriózní. To, když nám bytě bouchne plyn, je daleko hezčí. To je, myslím, to jsou Karlovy slova. Jo, nebo já nemám chlupy na břiše, vykácel jsem je sekerou. To jsou taky Karlovy slova. Já nemám chlupy na břiše, vykácel jsem je sekerou. Teď je krásný, pozor, že je střed a že je úplně stejný text. Já nemám chlupy na břiše, vykácel jsem je sekerou. Takže jich tam vlastně vysnejí. No, to stačí, slogan je důležitý, že? V dnešním koncertu hudebního studia M se již představil kontrabasista František Uhlíř a dále ještě bude spolupracovat klavírista a aranžér Emil Viklický, laureát Mezinárodního amatérského jazzového festivalu v Přerově. V podání tohoto tria pod tradičním názvem S plus HQ si nyní poslechnete skladbu, jejímž autorem je Karel Velebný a která má název Nehodný pohodný. Kdy vy jste nastoupili s Emilem, tak se začal hrát Chick Corea, takové tyhle ty věci, že se nehrál už jenom ten bebopový mainstream, začaly se hrát věci, které byly blíž k jazz rocku a tak dále, ale možná, že to byla jenom epizoda, protože ten Kája se potom zase vrátil, jo, třeba k Monkovi, že jo? No ten jo, váš velký monkovský projekt je docela znám. A k vlastním hlavně věcem. No a k vlastním věcem. V čem byl třeba výjimečný jako skladatel nebo aranžér?
On právě jeho rukopis. Jeho rukopis člověk pozná, poněvadž on do toho uměl zamontovat různé jako hudební vtipy, jako melodie nebo nějaký takový náznak, imitace, citace, který tam uplatnil v té skladbě, jo. Takže to bylo pro ně jako typický. Našel nějaký takový humorný nadhled nad věcma a člověk ho obdivoval, jak i ty svoje životní průšvihy dokázal vlastně zlehčovat a vždycky se z toho nějak vyhrabat. Takže já ho beru jako svého vlastně duchovního jazzového otce. To byla filozofie velmi užitečná, zejména v dobách rozvinutého socialismu. To se nesmírně hodilo, protože ten Karel tím procházel neuvěřitelným nadhledem a s humorem. A on hlavně nepřímo, nebo možná už přímo vlastně založil divadlo Járy Cimrmana, vlastně tomu pomohl tím svým humorem a těma vinárnama u Pavouka, který byli, že na začátku. On mi říkal, doktor Hedvábný, že jo? No, no, no. Doktor Hedvábný. On mi říkal, že on je, že seděli někde se Šebánkem a Šebánek vymýšlel s Helenou Filipovou toho Cimrmana a Karel četl noviny. Říkal, já jsem to takhle díval a tam byly nějaké výsledky týmu Litvínov nebo co a oni pořád říkali, jaký to bude to jméno. Říkal, hele, tady dal branku nějaký Jarda Cimrman. Oni to píšou z co. Takže oni mu z začátku říkali Jarda Cimrman. No, Jarda Cimrman. Totiž doktor Hedvábný je nejen předním hudebním estetikem, ale také výkonným umělcem a chce se zúčastnit Pražského jara jako zpěvák. Jak víte, tato soutěž je anonymní, bude zpívat za plentou a bylo by tedy nevhodné, kdyby nám teď prozradil svůj hlas. Proto natočil projev na magnetofon, ovšem ne svým hlasem, nýbrž hlasem svého souseda, pana Jaroslava Řimnáče, který byl tak ochoten a namluvil projev za doktora Hedvábného. Za to mu srdečně děkujeme. Prosím, pane doktore. Já bych to formuloval asi takto. Mně osobně, myslím, co se týče díla mistra da Cimrmana, už snad nemůže překvapit vůbec nic. Člověk, který, abych jen tak namátkou připomněl, vynalezl akvabely, 630-tonovou stupnici, průmyslovou výrobu vodíku z rtuti, samorosty, který složil, napsal a namaloval umělecká díla takových hodnot, že nám z toho kolikrát zůstává rozum stát, bude pro nás navěky studnicí, ze které budeme čerpat zábavu a poučení. Podobně, jako je tomu u jiného velikána, mám na mysli Leonarda da Vinciho. Myslím, že ono da před jejich příjmeními je více než symbolické. Já měl to štěstí, že jsem v té době, kdy začal Cimrman s ním hrál v tom jeho kvartetu, to byl zrovna v té době, tam byl Švábenský, Pepík Vejvoda, Karel Vejvoda, Karel Velebný a já, teda kvintetu. A my jsme hráli vždycky po divadle Járyho Cimrmana. Saloně hráli... Cimrmana. Ne, to nebyl salon, to bylo divadlo Járy Cimrmana skončilo a pak byl koncert. No. Tomu se říkalo salon, ne? To já nebyl... myslím, že tomu říkali salon ne, Cimrman po představení. Ne, to bylo až později. No, ne. Po představení. A Karel tam hrál ženskou v tom aktu. Paní Žílovou. A pak paní Žílovou. A pak jsme hráli spolu. Pak jsme hráli spolu, já jsem tam hrál jednu roli, já jsem hrál ženskou paní Zvěřinovou a on hrál mýho manžela. Jaký byl podíl doktora Evžena Hedvábného na objevení díla Járy? No, na to bychom málem zapomněli, to byla stěžejní historická událost a myslím, že to málo kdo ví, že Karel Velebný byl vlastně prvním člověkem na světě, který oznámil veřejnosti objev neznámého českého génia Járy Cimrmana. A sice v rozhovoru z vinárny u Pavouka. Že našel truhlu s rukopisy, když kopal do zdi, takhle to říkal, jsem kopal do zdi krb.
Od té doby my jsme ho ustanovili se Zdeňkem Svěrákem jako takového objevitele a mluvčího. Ním jsme vždycky v té vinární upalovka potom od té doby dělali rozhovor, co zas novýho našel v té truhle. A tam právě jsme našli taky zmínku, že se skamarádil s Einsteinem. Ano. To jsme se domluvili s ním předem, ten rozhovor. My jsme říkali, no přece, jak to bylo s tím Einsteinem? Tak nám něco o tom povězte. A on říkal, jo, to je zajímavé. To by nemuselo být zajímavé tohleto. To by nemuselo být zajímavé. Říkali, no a kde to bylo jako... No a on furt se k tomu neměl nějak, já nevím proč. A za něj říká, no ale přece nějaká zmínka o něm někde musela být. A on říká, no zmínka jistě byla, ale já jsem ji nenašel. Tolik krásy najednou. Zajímalo by mě, jak se cítíte, co čerstvý padesátník? Ano, tak to je různé. Po ránu si myslím, že jsem mrtvej. Poledne už je to lepší a když přijde večer, tak se cítím jak znovu zrozen. Tak nějak. Se skutečně chystá veřejné předvádění Cimrmanových děl. A sice započne to v říjnu letos v Malostranské besedě na Malé Straně. Tam v prvním patře, v tom sále? V tom sále v prvním patře. Ten večer bude vypadat asi tak, že zpočátku bude takové sympózium společnosti pro rehabilitaci díla Járy Cimrmana. Potom se předvede některá z jeho her a na závěr bude takový menší domácí koncert. A to bude přístupné normální veřejnosti? To bude přístupné veřejnosti. Asi tak dvakrát týdně to bude. Odehrálo strašně moc věcí, které tady s pražskou kulturou mají takové ty vazby. A já třeba se taky tady odehrálo to, že já jsem se tady seznámil s Kájou Velebným. Kde? Poprvé v životě to bylo, myslím, tak tadyhle nikde. Ne, tadyhle, přesně tadyhle v těch místech jsem se seznámil v roce 66, bylo to někdy v květnu nebo začátkem června, když jsem přišel na zkoušku divadla Járy Cimrmana, které... Můžu si tam stoupnout na tom místo taky, no. A no jo. To nevím, právě jestli nezakrýváš tady zrovna pána. Přišel jsem odpoledne tady na tu zkoušku, divadlo tady vůbec neskoušelo, ale tady zkoušelo SHQ. A já si to ještě pamatuju, jako do dneška bylo to ve složení. Jirka Stivín, Luděk Švábenský, Karel Vejvoda, Pepíček Vejvoda, a Kája se svým vibrafonem premiér, za kterým potom jsem ho já vydával už těch dalších 20 nebo 25 let. A
hlavní věc, když bychom ho chtěli nějak charakterizovat, tady asi s Petrem se o tom shodneme, že to byl člověk, který měl ten dar toho, co spousta lidí bohužel dneska nemá, když se podívám třeba na naší politickou scénu a tak dále, to je dar humoru. On vlastně jinak nemluvil než humorně. Já si myslím, že byl rozený optimista a ten dar takového to zvláštního, on ten humor je jiný než třeba ten humor našeho divadla nebo humor vtipu, nebo to, ten muzikantský humor je zvláštní. To přičítám tomu, že muzikanti, jak hrajou pořád ty noty, tak když se dostanou k mluvení, tak si rádi hrajou se slovy. A to si Kája hrál se slovy, doved to prostě do naprosté dokonalosti. Dále tady máme akci železnobrodských skláren. Zavázali se, že někomu vyfouknou vánoční stromek i s ozdobami. Věnují ho Jarovi Cimrmanovi k jeho nedožitému úmrtí. Máte na programu také nějaké sportovní akce? Ty máme dokonce v nadplánu. Tak především to bude přespolní běh závodních lékařů. Kudy povede trasa? Trasa byla libovolná, ale hlavně se musí běžet přes pole. Kde bude start? Start bude v Brně na Špilberku. A cíl? Cíl? A cíl bude ve Vídni v Cimrmanštráse před rodným domkem Járy Cimrmana. A zde také bude odhalená pamětní deska. Kdo bude odhalovat? No nejspíš nějaký exhibicionista. To byly opravdu nádherné věci. Já jsem silně ovlivněn jeho humorem, to musím přiznat. No právě, že on ten humor rozdával tak kolem sebe tak nenápadně, čímž vlastně do jisté míry lidi kultivoval. A to až dneska s odstupem doby vlastně si člověk uvědomuje, že v takové ty nepěkné době jsme měli pohodičku kdekoliv v jeho přítomnosti. A někdy ten jeho humor zasáhnul lidi takovým způsobem, že to byla taková jemná sekirečka do hlavy, že odcházeli, ještě si to rovnali. Vzpomínám na posezení ve vinárně v Karlových Varech, kde jsme hráli v takovém lázeňském domě Termál a po představení jsme šli do vinárny a pili jsme tam tramín. A pan Vrchní, takový starší pán, to na něm bylo vidět, že ten člověk celý život dělá číšníka v lázních. Že je to profik? Že je to profik. Přišel a omlouvá se, promiňte, ale stala se taková strašná věc. Tramín nám došel, nemohl by to být Sauvignon? A Kája se takhle podívá a říká, no, Sauvignon, to by mohl být, ale prosím vás, pane Vrchní, přineste to hodně rychle, protože já jsem totiž kardiak. Divadly z Pejpla a Hurvínka a Járida Cimrmana. Jako skladatel úspěšně pronikal bez pasu a bez výjezdní doložky za železnou oponu s Černým divadlem Jiřího Srnce. Už u Spejblů se potkal s americkým režisérem Jeanem Dajčem, v jehož animovaných filmech zní také muzika Karla Velebného. Ten vzniknul na půdě tehdejší lidové konzervatoře, což byla taková jakoby odnož, taková lepší lidová škola umění, kde se učil jazz.
A vlastně to byl takový školní orchestr a to bylo, myslím, na podzim roku 81 a od 82. Když teda Kája Velebný to vlastně brával tu kapelu jako občas si zahrát na veřejnosti, což bylo odvážný od něj místama, do Parnasu tehdejšího v tom rohovém baráku. No, já jsem ty věci vždycky trošku zjednodušoval. Já vím, že se Giuso Baro vždycky zlobil, když jsem kapelu ESP představoval jako kapelu žáků Karla Velebného. Já myslím, že jsme všichni žáci. V podstatě je to tak. Já jsem tehdy nemyslel na to, že jsou to třeba posluchači Lidové konzervatoře, ale pod tím dohledem Karla Velebného, jak on sám vlastně tohleto definoval, jste hráli. Protože on říkal, že Veleben nediriguje, ale že na něj dohlíží. No, on nedirigoval moc, ale někdy hrával i na vibrafon s tou kapelou a v tom případě dirigoval těma vibrafonovýma poličkama. Mm-hmm. Jo, taky. A v případě, že nehrál na vibrafon, tak dirigoval jak? Tak opravdu jenom dohlížel. Chodil i mezi kapelou a říkal, ještě nemusíš třeba. Ale při koncertech zvedal ruce a ukazoval nástup, že to bylo nutný, že jo? Protože ne všichni byli tak zběhlí, aby dokázali to spočítat. Trošku dirigoval, co myslím. Kdo přišel na ten název Veleben? No asi Kája, já myslím, že určitě Kája. To já nevím. Já fakt se to nepamatuju. Není nic geniálnějšího. No není. Nikdo vymyslel název. No, myslíte jako který? No, Velebendu. Jo, Velebendu. Tak to už ani vlastně nevím, ale... Nebyl jsem to já. Možný to je. My uvidíme záznam ze studia M někdy ze začátku 80. let, na kterém se hraje skladba Životní rozhodnutí. Bohouš tam je, Michal tam je. A je tam i houslistka Míša. Vzpomeneš si na to? No tak jasně, tak Míša to byla speciální člen Velebendu. A prostě na ní se ukázal, jak ten Karel byl strašně trpělivý a tolerantní, jo, protože... jako Míša, a vlastně, ale přenes to na nás na všecky, že jsme to nikdo neřešili. Já si prostě nebudu představit, že by v dnešní době nebo v nějakým jiném prostředí se něco mohlo takového dít, jo. A Karel si poslech a nechal jí hrát to solo a když zjistil, že teda to prostě asi nepůjde, tak jí to solo napsal, aby jako teda ho zahrál, tak si, aby to bylo trošku jazz, ale v podstatě on to neřešil, že by prostě byla, aby byla dobrá nálada a všichni jsme to brali tak jako, že je to fajn. Co ty jako vibrafonista? Myslím, že Karel, co by pedagog, měl strašně zvláštní metody. Já třeba jsem hrál solo a Karel říkal, Radku, umíš pískat? A já jsem říkal, no umím. Říkal, no tak, když hraješ, tak taky pískej. A měl těm, jako vlastně potom mi došlo, co vlastně tím chtěl říct. Třeba, aby to třeba bylo jako víc melodie nebo takhle, aby to... A aby se člověk moc neposlouchal třeba, aby spíš to šlo zevnitř. Takže jeho pedagogické metody byly zvláštní. On málo kdy řekl něco jako polopatě. Většinou to nějak tak zvláštním způsobem popsal, obsal. A bylo na každém, aby mu to došlo, co vlastně tím chtěl říct. My chceme hrát hudbu, ve které by se hledalo, experimentovalo, ve které by se těžilo ze současné vážné hudby, ve které by se kladl důraz na kompozici, aranžmá a na dokonalost interpretace. Možná, že tímto právě pomáháme vytváření takzvané české jazzové školy a souhlasíme s těmi, kteří tvrdí, že český jazz nevznikne nějakým násilným počišťováním, nýbrž tím, že naši hudebníci v touze vyjádřit sebe a svět kolem sebe budou nacházet nové možnosti jazzu. Vážení přátelé, my vám zahrajeme 4 naše vlastní skladby.
První z nich to bude skladba našeho basisty Karla Vejvody. Na počátku byla tma, se to jmenuje. Vzhledem k tomu, že se tady vyskytlo přání, abych to řekl taky nějakou jinou řečí, tak já se pokusím to přeložit do angličtiny. Ladies and gentlemen, we shall play four our own compositions. Kdyby se byl dožil té sedmdesátky, čím by asi zpříjemnil náš život? No určitě svým humorem, jo, protože ten byl kouzelný. Ty jeho průpovídky nebo ty, to převracení hesel jako spojaři všech zemí, proletujte se, takovýhle, tak to byla vždycky hrozná legrace ve škole. Vázaných knih si važte. Ano, to musím ukázat, to mi tady napsal. Já jsem se mu pochlubil, že jsem si jeho knížku dal svázat, protože to vycházelo brožovaně. On mi tady napsal, vázaných knih si važte. Já bych hrozně bejval chtěl zažít Karla Velebného při sametové revoluci. Jo, to by byla teprva legrace. To by byla veliká legrace. No. To je bohužel smůla. To by dokumentoval suše jeho způsobem. Moc by se nezměnilo. Vzpomínám si taky na takový jeden moment, jak tam tak jsme seděli u stoličku a byl do půl pasu, už bylo horko v té době. A my jsme tam seděli s Milánkem a v tom přiletěla vosa a sedla si mu na prsa. A tak seděla, to je takový člověk, takový aktivista tam byl, místní a v monterkách měl nějaký poločas, měl v práci a v klidu si pil svůj drinčík nebo vínko. A ten pořád říká, pane Velebný, nehýbejte se, já ji zabiju. A já říká, víte pane, co já dělám, když si mě sedne vosa na prsa? A on říká, co, že se dozví nějaký, jaká je, říká, já ji nechám bejt. Karol byl šíleně tolerantní a všechno, když něco nešlo nebo tak dále, tak všechno říkal tak milé v podstatě a v klidu, že nikdo neměl stres. Jako trému nebo stres v podstatě, když na tebe někdo zařve, tak co to tam dělá i za blbosti a tak dále, tak místo, aby se v podstatě zepěl, tak naopak klesneš. Takže on, jak říká Tonda, všechno vždycky bylo jako usměl, tak počkej, tak uděláme to ještě takhle. To je zajímavý, on nějak mě furt straší, nebo nestraší, ale prostě furt ho mám někde zafixovanýho v povědomí, jo? Že copak by asi na tohle to řekl a hned vím, co by asi řekl a hned je mi líp, jo? Protože tady dneska v dnešní době člověk musí získat nějakou sebeobranu. Jak by si mu pogratuloval k sedmdesátinám a co by na to řekl? Jo, já si vzpomínám, jak jsem mu jednou gratuloval a on mě na to řekl, hochu, v tomhle věku já už si můžu všechno dovolit. Já už můžu přecházet na červenou. A nebo se dotýkat drátů i na zem spadlý. Jo, co je mi do mýho života. Si hrál Karel Velebný s pražskými filharmoniky a symfonickým orchestrem Československého rozhlasu pod taktovkou Vladimíra Válka skladbu Leggiero de Viniem. Jeho renesanční kumštýřská osobnost nikdy nepřistupovala k muzice, ale ani k ostatním múzám s odhodláním svádět s nimi nelítostný titánský boj. Naopak, s hravostí pouze Kájovi vlastní s nimi dokázala duchaplně konverzovat, žertovat, flirtovat a tak vlastně elegantně proplouvat nad strahami hudební i životní partitury. Na začátku třetího tisíciletí nám Karel Velebný moc chybí, což je záviděníhodné i potěšitelné zároveň. Dovolte mi,
abych Kájovi popřál všechno nejlepší k jeho 70, protože, jak on sám by řekl, takových 70 slaví člověk jednou, nejvíc dvakrát v životě. S vámi, milí diváci, se těším na shledanou při některém z dalších ohlédnutí za muzikantskými legendami. Mějte se báječně.